OK, čau čau, vítám vás u epického fajtu s drakem. A tady vidíte nádherný drak. Přivál jsem si jednoho kamaráda z party, teda z guildy, party ne. Přivál jsem si ho do party, už se nás tady sešlo víc. A my teď střílíme do draka. Já asi půjdu pomoct tam zblízka, sice nejsi žádný tank, že jo, ale je to potřeba. Těším se, co mě padne za itemy. Doufám samozřejmě, že nějaký dobrý, tady jich je teda hodně lidí. Ale teď si to asi moc nedám. No, ale samozřejmě tady jsou hodně lidí, ne? Že jo? Že jste hodní? Jo, jste hodní. OK, dík. Drak, drak, bum, střílej. Vypadá fakt pěkně, jako. Vím, mělo by být nějak pět draků. Vím o třech. A to tady tenhle. Pak by měl být někde v džungli. A pak jakoby ledovej, který je vedle toho ledového dungeonu. A pak by ještě měl být nějaký jezerní. Ale to už nevím. Jak ten drak je fakt úžasný, fakt vypadá hodně pěkně. Já teda damage moc velký nedávám a těch lidí se tady sešlo fakt hodně. My tady jsme dva v guildě a tak to, tak jsme tam šli. Jsem fakt hodně rád, že existuje ten odpočítavač na internetu, za jak dlouho budou nějaký ty. Ne, tohle ne. Já vím totiž, počkejte. Promiňte, už to povím. Protože tady ty krystaly, tak ty můžou zabít ty hráče, pokud jsou slabší, jako například já. A fakt těch lidí tady hodně. Drakadu po první, přiznám se. Mám dvě osmdesátky, ale drakadu po první. No, tak sleď, ne? Fakt vidíte, nádherný drak. Teď je to možná trošku nepřehledný. Always. Tak zabili jsme nějakého veterána. To si pak klidně vylutujem. Ale teď je důležitý zabít tohle draka a tomuhle eventu předchází event, no to vám ukážu za chvilku. Vlastně poblíž tady tohle je městečko, nebo taková menší základna, a oni tam opravují brány a vy se musíte postarat o to, aby to zvládli. Jinak tenhle drak je pro 50. level. Nebo pro 51. no. A vidíte, že těch lidí je tady fakt hodně. Jsem překvapený. Ale už bude ten drak. Hele, hele, hele. Už umře, že jo. No. Yes, oh yeah. Takže jsme dostali stříbrnej a nějaký skoro 300 karmy. Nebo skoro dva stříbrný. Tak to je pěkný. Pěkná spír.
72 těch bronzů. Já se podívám napřed, očarujem tady tyhle. A pak si teda půjdem vylutovat tuhle tu nádhernou obrovitánskou čestu. Tak jo, takže 3. 2, 1. Teď. Takže stříbrnej 36. Tohle je teda, no, nic moc. Condition damage, precenze a toughness. Zase, no tak. Já teda používám spíš runy, ale tak dobře. Focus, no nic moc. Harpungana, no taky nic moc. A tohle, no taky jakože, nic extra, ale vím, že by měly padat i rare itemy. Jinak tady tohle se mi moc extra nějak moc nehodí. Vidíte třeba tenhle enchant, podívejte se, jo, tady mám runu, toughness, toughness a toughness, tady jsou fakt hodně dobrý. Tady mám magic find, jo, mám celkově 40. Jo, tady tu runu pirátskou mám vlastně skoro na všem. Takže já spíš používám ty runy. Samozřejmě, že na ty zbraně to nejde, takže... A tohle jde použít na zbraně, což to je fajn. Takže to si pak samozřejmě tohle dám asi na zbraně. Jinak tady tohle... Vidíte, že já mám samozřejmě lepší. Takže tak, no. Fokus... 720... No tak jako... No každopádně, zajímavý fight, měly by z toho padat i ty rare itemy, jak jsem říkal, a ty se hoděj, protože z toho vám pak padá Glob of Ectoplasm, když si to rozstřídíte takovým tím kitem, nevím jak se to jmenuje, jo. A jinak vám ukážu ještě, co byl předtím za event. No tak dobrý. Tady, u takového toho městečka, to je tady, a tady vlastně máte chránit inženýry, aby opravili ty brány. Jinak je to tady. Máte tady rovnou waypoint, takže není problém. Mapu teda ještě moc hotovou nemám. Jak vidíte, a tak. Takže každopádně já děkuji za slídnutí, doufám, že jsem vám nějak ukázal aspoň tohle prvního draka. Budu pak chcet asi někdy stihnout ještě další, který bych vám pak představil. A to by asi tak z tohohle dílu bylo všechno. Takže dík a čau čau.